Pátr Mak je známý jednou věcí. Nechtěl jsem o tom mluvit, protože... Ale, on se to trochu zakládá. Já mám pocit, že byste měli vědět, co mám na zvuk, ale... Že to je takový, jako by, že se zbližujeme. Prostě, bych vám chtěl říct, že vlastně Pátr Mak je muž s nejvyššími prsty v pekle. A teď to přesně vidíte.